Kde co? Ten domov! Kde ten domov můj? Jde spolu, vole, chceš už dělat? Kde domov můj? Kde domov můj? A máš pruser. Vlastně blbý. My jsme tady živeť. Jsem to říkal, teď zpíváme hymnu. Přesně. Vítám vás ve svém pekle. Já se prostě nekamarádím s příslušníkama jiných ras. Náš zákon, tvůj zákon, můj zákon, to je jaký? Tak... Nacistický zákon. Jak káže Adolf. Víte, kdo je největší nácek? Židí! Já vím, že v zájmu rasy bych měl plodit děti, ale... No? A co nejvíc? Ježiš, to jsem nechtěl. Po půl roce... My jsme spolu snad mohli něco. A jej, tajnost, ty zmrde! Jej, ještě! To bylo krásný. Nevím, asi mi neposlouchala. Já bych si taky zahajloval, no ale tak...